Ukončit. Aha, neklikej escape hned. Mhm. Nech to chvilinku. Tak, záznamy live. 70 diváků se předchozích týdnech připojilo k tému živému vysílání. 0,44 vteřin. Teďka křížek nebo Dej křížek. No, nebo dej, no. A teďko bych zpátky do těch záznamů. Záznamy live. Mám to tady. Takže si je všechny smazal. Přísám, že sám od sebe jsem nic nemazal. Nevím, jestli třeba se mě to po chvilce jako něco smažil, ale fakt jsem nic moc nemažou se sami. Smažou se 30 dní. Máš tam napsaný. Videa jsou k dispozici 30 dní. To znamená, že u těch záznamů, kámo, nevím, kdo ti to smazal, já nevím, Tadexi, ale záznamy se ti ukládají, oni se nedají vypnout. To znamená, že si všechny streamy ručně smazal. Jako, já teďka řeknu upřímně, že nevím, jestli jsem třeba na něco klikl nebo něco, ale jako sám od sebe jako nevím, že bych nic smazal, ale jako vidím, že se to ukládá, no. Já nevím, co ti já to mám říct, kámo. Ale nejde vypnout, aby se ty záznamy neukládaly, jak jsi říkal u tebe ve videu. A nemáš tady ani jeden, to znamená, že jsi promazal všechny. A jak sám vidíš, nikde tady nejde kliknout na smazat všechny záznamy. A všechny ty záznamy se mazají tím tlačítkem, který se ti ukazuje u toho mazání. Když na to najedeš, najít na to, jo, tady, jo. Tak takhle je jeden po jednom, musíš všechny smazat. To znamená, že jsi smazal i ten Alkanův, kde jsi měl jednu jedinou možnost se obhájit a ukázat, že v tom streamu nic nebylo, tak si všechny záznamy radši smazal. Hele, jak říkám upřímně, jako jestli jsem třeba olem něco klikl nebo, ale sám od sebe jako nevím, že bych nic smazal. Tohle asi neklačneš, kámo. Chtěl jsem, hele, dívej, u Mayfina prostě jsem uznal svoji chybu, protože má důkazy k tomu, že prostě nestreamoval, že nic. Tady se ti omlouvá, kámo, tady nemůžu nic pro tebe udělat, tady jsi prostě kud. No, jako v minulosti třeba jsem dával nějakým jako 2 týpkům jako bývalým editorům nebo něco, tak jsem dával jako přístup k účtu, že jo, na TikToku, ale jestli to zmazali oni nebo netuším vůbec. Ale vím, že to je problém, no, jako jsem z toho vědomý. Tak čus. Čau. Tak jsem to přišel. 400 IQ,